Připravená. Tak
zaber. Pojď. Pomalu. Tak, pomalu dozadu. Srovnej se. Hlava nahoru. Start! Zaber! Hop! Odložit. Šenka připravená. Thank you.
Šinka připravená. Šinka připravená. Šejka připravená. Šejka připravená. Šejka připravená. Thank you.
klidu. Zase si to hezky odeber. Tak, to je ono. Hlava nahoru. Nádech. A pojď. Hop! A zaber, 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 zaber! Zaber! Oh.
klidu, stůj, srovnej se. Kolena, hlava, lehký, pojď. Tady. A pojď. Připravená.
nejdřív si to zvedni a pak jdeš dozadu. Ne ono. Jeden, dva, srovná. Hlava. Start. Hod. Činka připravená. Činka připravená. Dobrý, stoj. Hlavu nahoru. Pojď. Hop, pojď. Jo, stůj, proležit. Pěkně.
Buenas
to, pojď, pojď. Thank you.
pomalu. Thank you.
Dobrý. Pokud je to vrátí, tak to
Thank you.
hodit. Thank you.
nádech. Hej. Hop! Jeď! Zaber! Zaber! Zaber!
já přijdeme. Tak pojď, Jardo, zkus to. Zaber. Kurva, jsi silná. Pojď, pojď. A v klíku, Jardo, v klíku. Neboj se toho. Pomalu. Pojď. Pomalu. To je ono. Srovnej se. Zatni nohy. Nádech. A zaber. Thank you.
Pode?
snažit. Pěkně. Když se nažereš, tak to nejde. Start!
jako předtím. A hněvej se na to. Hlava nahoru. Stop! Hoď, hlava, hlava, to je ono. Super. Thank you.
To je ono, vpeni se! Stop! Pojď si proto! Pojď! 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 Připravená.
Přijde to stát. Ne, Kubo, Kubo, to stát. Jděte se vymočit naproti Matovi.